Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu naší laboratoře. Teďka jsem vůbec nic nedělal za kamerou. Natáčím tam, kde jsme minule skončili. Jenom koukám, že mi tady přibyla nějaká knížka, tak to bude asi updatem. Flimflam Skyblock. Flimflam Enchantment. Last Stand Enchantment. Vůbec nevím, o co jde. Tweaks, blablabla, rádio. To jsem chtěl vyzkoušet, to rádio. Proč mám iron tanky tady? Jo. Já jsem vlastně tady rozbil ten. Toto. Tak. Jo, a dneska jsme to chtěli dodělat, že? Takže my budeme potřebovat 4 procesory a 4 ty pattern providery, takže crafting CPU se to jmenovalo, že? Tady, proč se nám to nepsalo tady? Jo, ono se to možná zase přenastavilo kvůli tomu updateu. Takže crafting CPU budeme potřebovat a na to budeme potřebovat advanced procesory, takže 4 advanced procesory a my nemáme takový to, tu věcičku. Já to nemám ani u sebe. Ani tady? Ne. Tak jo, tak to vyrobíme, že jo, to není problém. Takže ještě jednou crafting CPU, tohle, šup, vyrobíme. A crafting CPU, tak 4, tady tyhle blbosti, dáme je rovnou vypálit. Tady ne, tady. Tak a budeme potřebovat ty pattern providery. Takže pattern provider. A na to budeme potřebovat další 4. Jasně, super. Takže cože? Proč se to tam neto? To je divný. Nevím, proč to zmizelo. To je jedno. Tak, dáme vypálit ještě další 4 a co to tady bylo? To nebude zase tak levná záležitost. My budeme potřebovat ještě basic procesory, ty asi, jo, mám nějaký. Takže o 8 tady těch, že? Wow, mně to dokonce vyšlo. A tady ty storage cely. Jo, tak teď už mi nevychází, takže já budu potřebovat ještě 3, tady tyto. No, možná víc, že jo, ale já na to přijdu vždycky až potom, až už je pozdě. Takže crafting CPU jsme chtěli, že? Crafting CPU. Tak, raz, dva. Jo, tak. Co se děje? Ono mi to zase vypadlo. Tak, raz, dva. Tak, 4 crafting CPU. A už se nám to dopeklo. Takže šup. A to byl pattern provider, že jo? Po minulém díle už si to budu pamatovat do konce života. Pattern provider. Tak, ještě raz, dva, tři. Tak, šup a bude to, máme všechno. A krafťáky. Krafťáky nemáme. Tak jako co bychom si skladovali krafťáky, že jo? To je věc, kterou nepoužívá člověk každý den. Teda jakože používá to člověk každý den, ale ne při kraftění. Tak. Tak, máme toto a budeme potřebovat pattern encoder, to taky. A mně přišla SMSka. To asi nevšímejte, jako by se nic nedělo. A jdeme dolů. Pattern provider.
crafting CPU, tyjo, to vypadá úplně mazácky. Tada, a už z toho máme multiblok, jo, a 4 stránky těch patternů. Takže. Ono to není asi připojený na systém, že? Tady nikde nějak. Jo, to můžeme připojit tady. Tady. Ale budeme potřebovat kabely samozřejmě. Takže kabely. Já mám jenom jeden kábel. To si děláte srandu, ne? MI kábel. Jo, naštěstí máme tady ty blbosti, ty prášky. A takže tady to zapojíme. Tak, a teďka už by měl umět craftit. A tak bylo tady. Tak. A tak. A tady bychom mohli dát někde ten pattern encoder. Ten nemusí být připojený do systému, nebo tak bychom ho mohli dát tady. Tak. Jo. A první věc, kterou budeme muset vytvořit, budou ty prázdné patterny. A na to si asi uděláme hned recept. Pattern, blank pattern. To přesně budeme chtít. Kolik jich vyrobíme? Tak 10. Pro začátek. A první věc, kterou uděláme, je, že tady dáme ten recept. A encode. Tak, teďka tady už máme nakódovaný ten. A když to hodíme sem, tak vidíme, že to je blink pattern. Takže už umíme vyrábět blink patterny, což je užitečná věc samozřejmě. Já si to pak budu muset propojit tam nahoře s touto. Industrial craftí tento nonc. Přes ty. Přes, jak se to jmenujem? Teďka si nespomenu. To je interface, že? MI interface. MI interface. Jo. Můžeme vyrobit nějaký? Nemůžeme, chybí nám káble. Jo, tady máme káble. A těch kábelů budeme potřebovat víc. Hahaha. Na to jsem si taky mohl udělat autocrafting. Tak, ale k tomu se dostaneme. Já teďka přemýšlím, kudy bychom to tak mohli připojit. A jak moc nám bude vadit, jestli to tady bude vypadat hrozně nebo ne. No. Já bych to přesunul úplně asi, tě. Ale. Kde to máme nabitý, kde máme náš super klíč? Super klíč máme tady. Šup. Bude mi vadit, že přijdu o obrovské množství energie. Ani ne, čeče. Ani ne, je mi to celkem fuk, protože tu industrial craftí energii stejně nějak extrémně nepoužíváme. A takže ji zase rychle vyrobíme. Tady bych mohl udělat někde nějak tady. Jo, ne, tak tady ještě. Tady je ten crafting. Já bych to mohl dát tak nějak bokem. Bokem. Tady to dáme. Dáme to tady zatím takhle do rohu. To vůbec nevadí, že tady máme nějaký tady ty blbosti. To nám s tím kolidovat nebude. Tady bychom mohli dát to. Cože? Ono si to pamatuje? To je drsný, takže my jsme o žádnou energii nepřišli. To je taky nějaká novinka.
Takže my budeme chtít tady výstup. A. Skočíme si pro ty mašiny tam nahoru. Tak. Tady můžeme skočit dírou. Jo, kabel budeme taky určitě potřebovat. Tak. Ježišmarja, tady jsou nějaký ty. Tady můžeme vyhodit, mašiny si vezmeme s sebou. A ještě budu chtít další věc si vyrobit. Já to nepoberu všechno, samozřejmě. Tak já vezmu místo redstone tady ty. A uděláme si to takové opravdu automatické. Teď mi to tam napadá dole do hopru, co? Tady bych si mohl udělat nějaký toto. Průchod. Takže. Mně je vlastně úplně jedno, jak já to tady naskládám. Ale budu potřebovat k těm mašinám přístup ze dvou stran. Z jedné strany bude ten interface a z druhé strany bude ten... Budeme muset udělat import bus. Je to tak? Je to správně? Takže MI interface. Ne, tam ne. Ten hodíme sem takhle a klíčem se to dá natočit, aby to ukazovalo. Já, teď to tam bylo. Na tu správnou stranu. Co to je? Proč se to zase nějak... Šup. Tak. Jo. A teď to připojíme normálně na systém. A teď ho můžeme, co jsem to tam dal, Metal Former, že? A teď ho můžeme naučit iron platey vyrábět. Tak. Vezmeme si tady iron. Jeden aspoň. Já ti tam něco nahážu. A ty patterny tam nahážem třeba. Teda pod... Ne, paterny, jak se to jmenuje, panely. Ty bych možná mohl naházet do toho, do kartotéky, nebo do téhle kartotéky. Ne, oni nejdou do kartotéky. Ha, tak nic. Takže do kartotéky ne. Ale, teďka můžeme udělat to, že řekneme tady... Že z jednoho ironu vyrobí jeden iron plate. Jo, encode. A tady tohle dáme sem. Šup. A teďka už budeme schopni, pokud se nepletu, craftit iron platey. Jo, tady máme. Jo, 8 jich tady máme. A teďka je 0, takže si řekneme, že chceme třeba 8, begin, a za chvilku by se nám tady měli objevit. Tada. Halo. Jo? Ne, protože já tam ještě nemám ten, já potřebuji vyrobit ten import bus. Jo, a tady jsem chtěl, aby to bylo nesynchronized, basic import bus. A na to budeme potřebovat ten interface. Takže já budu muset ten systém naučit vyrábět ty interfejsy, protože to bude asi nejlepší. Sticky piston máme tam. Glue, lepidlo třeba, to je jedno. Tak, šup, sticky piston. A já jsem tam nedal ten interface. Import bus. Kam zmizel ten interface? Teď jsem ho tam hodil, ne? No, vidíte tady. Tak proč se tam nehodil? To jsou věci. Tak, a teďka vlastně z druhé strany, nebo ze spodu, to je celkem jedno. To můžeme vytahovat, a já jsem se vyhodil ty kabely, ale haha.
To je nepěkné, to je nepěkné. Takže dej mi, no. Dej mi jich víc. Takže, co my ale budeme muset udělat, je, to je dobrá ta neuronová síť tady. A teď, Ježišmarja, já vyrábím kabel. To je průšvih. Já jsem vyrobil. Tak to je průšvih. Já jsem vyrobil kabely místo plateů. Sakrišt, jo. Tak to tam budu muset mít ty metal formerů víc. A budu je muset mít nastavený, aby mi každý dělal něco jiného, aby mi jeden dělal kabely a druhý mi dělal platy. Chachacha. To je nemilé, ha. No, ale teďka budeme muset vyřešit ty... tady tyhle věci. Budeme potřebovat ty kabely. Kabely budeme vyrábět ve velkým. Mí cable, takže budeme muset vyrábět tady ty flux dusty. A já nemám vůbec ty dusty. Aha, takže budeme muset naučit vyrábět dusty. Takže já zatím tam vyhodím asi ten. Vyhodíme tady ten metal former, protože ten stejně budeme muset ještě pořešit nějak trošku líp. A místo toho tam dáme teda zatím macerátor. A vytáhneme tady ten. A naučíme ho dělat dusty. Takže vezmeme jeden tenhle kvarc, jeden tenhle kvarc. A ten redstone si taky můžeme vzít. Budu potřebovat dva, ale hehe. To je špatné. A koukám, že toho certusu mám docela málo, takže bych měl zase brzo nahodit nějakou tu kvory a začít těžit. A takže zmaceruj mi jeden tento nonc. Ježišmarja, to je pomalý. Tak a taky budu muset toto zajistit výrobu. Jo, a on mi je zebral. Haha. Ten systém je tak dokonalej, že je rychlejší jak já. Takže to mi vrať. To mi taky vrať. A my teďka naučíme. Naučíme tebe dělat z tohohle dust. Encode. Z tohle kvarcu tenhle dust. Encode. A z tohle dustu a to tam můžeme nakliknout tady, že? Dust. Jak se to jmenuje ten? Já jsem to zase zapomněl, teďka jsem to tam před chvíli měl, takový fialový, jo. Flux dust, já jsem říkal flux, no ale tak a encode. Takže tenhle pattern hodíme sem a tam ty dva hodíme sem. Takže ten už ví, jak vyrábět tyhle a tyhle. A teď my můžeme přijít sem. Podívat se na ten flux dust, máme tady jeden, ale to je na málo. Takže my můžeme říct, vycrafti mi ještě další dva. A tram tadadá. Každou chvíli by se tady měli objevit. Jo, jsou tady. Super. Takže další věc, kterou ho naučíme dělat, jsou ty kabely. Kabely. K tomu potřebujeme sklo. Jo, to bychom tam měli mít. Takže teď můžeme vrátit. Ten je jednoduchý, ten je normální crafting, takže ten můžeme nakliknout tady. Takže ME cable, ten máme tady, šup a encode a hodíme to zase tady do craftingu, šup. Tak a už umíme vyrábět kabely, aj? To je pozitivní, takže teďka si můžeme
podívat tady káble, dej mi jich 10, šup. A tik tak, tik tak, tik tak. Chvíli by se nám tady měly objevit. Tram tadadá, pokud něco nechybí. Tak možná je někde problém. Možná je někde problém. Já si budu muset udělat ten ještě crafting monitor, abych to mohl sledovat. Protože tady se nic nedozvíme, ne? No, já budu potřebovat crafting monitor, abych měl přehled o tom, co se děje. Crafting terminál, crafting CPU, crafting monitor, basic procesor, ten možná tam aj máme, takže crafting monitor, no nemáme. Nemáme ho tam, takže budeme potřebovat basic tady ten. To bychom ho taky mohli naučit, protože těch taky budeme potřebovat víc. A pak tam samozřejmě dám tu induction smelter, nebo induction furnace se to jmenuje. A naučím ho to rovnou aj vypalovat a takhle, abychom to měli všechno po ruce. A já musím zjistit teďka, kde je problém. Takže když dáme crafting monitor tady vedle, tak nám chybí sklo. Hahaha. Takže vezmeme tady nějaký sand, hodíme ho tady vypalovat. Šup. Tak, hodím ti tady sklo. A máme kolik? 6 kabelů. A za chvilku by nám tam měly skočit další, ne? Chybělo ti jedno sklo, jo? Ne, 4 skla. Aha. Dobře, dobře. Tak šup. A podíváme, jak tam naskočou. Pořád máme 6. A nic. Se chybí jedno sklo. Tak co po mně chceš? Jo, už kraftí, takže cable, už jich tam je 9. A zas mu něco chybí, co? Jo, zas mu chybí 3 skla. Dobře. Takže, ne, to jsem chtěl tady hodit. No, to je jedno. My budeme potřebovat co? Budeme potřebovat ten induction, protože ten je nejrychlejší, induction furnace. A my to budeme chtít. Ach jo, já tak nemám rád ty industrial crafty recepty, protože to je peklo. To je peklo. Takže induction furnace, ok, electric furnace, iron furnace, to nevyrobíme, nemáme normální furnace. Já se skočím podívat, co mám ještě tam nahoře za zásoby. To bychom měli všechno naházet do systému, reinforced glass, wow. To je nějaký tin platey, ale tady mám nějaký sklo dokonce. Tak šup, naházíme tam všechno. Ono se to někdy zařadí. A my teďka budeme potřebovat. Já mám jenom 60 cobblestoneů. Wow. To je docela docela zásadní problém. Já budu muset fakt udělat nějakou tu quarry. Tak, teďka chceme furnace, my chceme iron furnace, šup, je tam. A co to bylo dál? Generátor jsme s toho chtěli udělat, nebo ježišmarja. Induction electric furnace, to máme. A my potřebujeme basic machine casing, šup a
Advanced Alloy. Tak to vůbec nemám. Jo, tady nám chybějí nějaký ty bronze platy, ale ty mám dojem, jsem tady viděl. Ne, to jsou copper platy. A my potřebujeme bronz, že jo? Kde seš? Advanced alloy, bronze platy. A budeme potřebovat i ty carbon blbosti. Ale carbon blbosti můžeme zase opět naučit náš skvělý systém. Takže vezmeme si tady koul. Zase dva kouly vezmeme. A naučíme ho. Jo, tady ho naučíme. Ne, nejdřív musíme ten jeden zmacerovat. A že seš to ty, tak ti to tady rozbiju. Tak. No, stejně jsem to nestihl. Dobře. Já bych si mohl udělat ten... No, tak takhle určitě ne. Já bych si mohl udělat ten bezdrátový crafting. Ten wireless terminál. Ale... Ono to sice strašně žere, ale já myslím, že teďka nemáme problémy s elektřinou. Že té máme dost. Máme dost? Jak jsme na tom? Jo, to je všechno plný, víceméně. Takže crafting z koulu uděláš coal dust. Tak, tady. Na interface, tak už umíš udělat i coal dust. Takže když teďka coal dust udělej mi. Dělej mi jich 7. Třeba. Tak, máme 7 coal dustů a teď jak to bylo? Když dám 4, tak to udělá ten? Jo. Dobře. A to je normální crafting, takže to jsem stejně mohl nakliknout a i tak. Ne? Takže ze 4 coal dustů mi uděláš ten? Jo, přesně tak. Encode. Tak. Šup. Ale my budeme stejně potřebovat ještě toto. Já jsem ten kompresor vyhodil. No, ty mašiny tam připojit můžu. Takže kompresor mi dej. Dej mi ten. Co tam je ještě? Ten metal former budeme chtít taky, ne? Když tam s tím bude ještě trošičku problém s tou automatizací. Takže tady hodíme, tady bude ta furnace, tady bude kompresor, tady bude metal former a tady můžou být další metal formery. Jo, my bychom ho měli ještě naučit, že z tady těch dvou, je to tak, že jo, z těch dvou se udělá tady tento nonc. A pak ho samozřejmě naučíme, že tady z tohle se v kompresoru udělá ten vykompresovaný karbon. Ale na to potřebujeme další interface a na interface nemáme zatím materiál. Tak, nebo co nám chybí na interface? Interface. Tak, my potřebujeme tohle. Jo, my potřebujeme nějaké ty basicy. Tak já jich tak 8 vypeču. To samozřejmě budeme za chvíli dělat automaticky, ale to bude ještě chvíli trvat. Sklo budeme taky dělat automaticky. Jasně. Tak, šup. Dej mi jeden vypečený. Tak. Interface. ME interface. Takže... Máme všechno, co potřebujeme? Nemáme. Vycrafti mi jeden dust. Šup. A rychle. Rychle. Nemám na tebe celý den. Už je tady, takže šup. Tak, můžeme vycraftit tady tohle. A teďka už máme všechno potřebné? Máme, jo. Tak. A budu potřebovat dva. Super.
Počkat, já jsem toho měl nějak moc, ty. Ty, kde jsem to nabral teďka, všechny ty interfejsy? Wow, to je dobrý, to se nám bude hodit. Takže hodíme tam jeden minimálně ještě, že jo, a budeme potřebovat další import bus. Import bus, zase není ten, ty, těch taky budu muset udělat víc. Takže jich uděláme tak pár, šup, import bus. Já se těším, až to všechno automatizuju, ty. Tak, já si ještě půjčím kabely, protože ono to tam teďka bude vedle sebe, takže ono to nemusí být propojené kabelem. Ale vzhledem k tomu, že mě tam teďka ta jedna mašina chybí, tak to takhle dočasně propojíme. Tak. Tak, teďka to zase musíme správně natočit, aby nám to ukazovalo na tu naši mašinu, co to je vlastně kompresor. Tak. A teď ho naučíme, že přesně tady z těch, ne, z těchhle ne, že z tohohle vycrafti mi. Tak my tady máme jeden tady ten a jo, už nám vycraftil tady tenhle. Takže teď ho naučíme, že clear, takže z tohohle udělá tohle encode, tak to dáme k tomu kompresoru. Kompresor, tak a teďka vlastně není problém, když tam hodíme třeba tady tohle a objednáme si třeba 3, tak tady vidíme, že jo, to se nám objevilo, šup, šup, vyfiltrujeme to, karbon, tady nám to lítá, vyrobil se nám tady jeden carbon fiber, zase zmizel, tak v tuto chvíli se z toho dělá asi tady ten carbon mesh. Jde to pomalu, budu muset ještě vyrobit ty overclockery, tak jo, tak já ještě budu muset za kamerou teďka, za kamerou to asi udělám všechno, tady tohle, to zapojení všech tady těch přístrojů, ale tak já doufám, že jsem vám aspoň ukázal, jak funguje to automatické kraftění, jak prostě klasicky jakoby crafting table tady v tomhle, nebo za pomoci různých přístrojů jako macerátorů a kompresorů pomocí tady těch interfejsů. A snad jste se něčemu zajímavému přiučili. Takže mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště. Ahoj! Hello.